Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s dalším dílem z hry City Skylines. No a já jsem tady trošku stavěl. Já jsem si tady trošku hrál. Trošku jsem tady něco dělal. A budem v tom pokračovat. Nějaký nový baráky, nějaký nový stavění, obchody, kanceláře. A trošku jsem tady ještě rozšířil lehce průmysl. Je vtipně, jak se to město mění, když se podívám zpátky, jak tady vznikla ta hlavní. Tady jsme začínali, tady někde v touhle ulici, myslím, že jsme začínali úplně, ano. A jak teďka se to tak nějak jako všechno šoupá. Tady jsem, co jsem teďka udělal, je, že jsem tady tohle propojil. Tohle propojeno, tahle část, tahle čtvrť, co to je, Pleasant Hills, a s touhle ropnou, respektive průmyslovou, industriální čtvrtí, jak jsem to tady spojil. Protože to je jediný teďka přímý spojení, jinak oni museli jet přes... Jak oni museli jet? No, oni museli jet brutálně, ty kráso, OK. Oni museli projet... Když by chtěli třeba tady tihle lidi jít do práce sem, protože tohle je zamýšlený takový jako nevzdělaná oblast, jo, respektive oblast s minimálním vzděláním. Já když se na to podívám, tak máme tady, tak tady jako vzdělání je velmi OK. A já potřebuju takovýhle jako málo vzdělaný lidi, aby mohli pracovat v tom průmyslu, protože ten průmysl vyžaduje strašně jako nízko kvalifikovaných lidí. Jo, a teď se mi to daří držet tak nějak jako vyrovnaně. No jenže když tihle chtěli jet prostě sem, tak ty bláho si vemte, jak museli jet. Museli vzít jednu z těch silnic, jeden z těch tunelů. A tady někde, jo, na tomhle šíleném kruháči, najet na dálnici, jet, tady najet na tenhle kruháč a tady na tomhle šíleném sjezdu, který je mimochodem brutální. Já vím, že tenhle není absolutně ideální. Někde hoří, nebo co se děje? Ale mně se prostě líbí. Co se rád dělat? Tady teda sjet a tady tyhle kruháči jsou taky jako šílený. To je jako... No to je jedno. No a byli tady. No a nebo vlastně ještě mohli jet jedním z těchto tunelů, to je asi rychlejší. A tady najet do tohohle tunelu. A tady vjet a tady se dostat vlastně sem. Takže to byla další možnost, no. A teďka ovšem už mají možnost teda přímé cesty. Přímé dopravy tady tímhle tunelem novým. Napojil jsem tam i nějaký autobusy, takže to tam přímo svážej. Tady koukám, že mi to hlásí, že mám odpadky nějaký, ale... To by teoreticky mohla vzít tahleta. Jedna z těch dvou těch, co? Nevím, je to možný. Tady je rovnou teda nájezd na dálnici, jsem udělal, pančeko, tím jsem chtěl, a to už tady je bad deal, ulevit, aby furt nejezdili, nenajížděli, tak tady rovnou můžou výjíždět. To samý třeba je tady, tenhle ten nájezd na tuhle dálnici, protože pak jedou rovnou, že jo, a pokračujou dál. Tak, ale co jsem tady ještě dělal? Tady máme tramvaje? To jsou tramvaje, výborně, tramvaje. Tady máme nějaký vlaky, docela jako používají ty vnitroměstský teda. Tady inner city. Ten vláček, se mi líbí ta trať tady. Tady je teda taková hodně hrbolatá. Když se koukne na ten vlak takhle ze zhora, jak on tam dělá. Jak tam zatáčí. To je hodně... Hop, jedna, šš. A tady taky taková... No a pak to vyjede, kde to vlastně vyjede? Tady to vyjede a hnedka do nádraží a tady už čekají davy lidí. Davy lidí tu čekají na vlak. Já jsem měl jako představu, že by to šlo jako ještě protáhnout někam dál. Možná jo, možná bych to tady mohl hnát pod tuhle tu křižovatku. To je šílená tahle křižovatka. Ale měl teoreticky by to možná mohlo jít někam to protáhnout. Třeba tady by mohlo být další někde nádraží, nevím, zatím to asi necháme u ledu. Ale tady jsme se teďka rozšířovali, já jsem to tady trošku zkrášňoval.
Máme spousta stromů zeleně vysázený kolem parků, cest a tak dále, takže tady je to teďka pěkně hezky udělaný kolem metra tady. Policie se snaží projet, projela skrz autobus, nevadí. Tady už se to zdá být velmi, ale velmi přeplněný tohle. Si pamatuju, že to byla nová čtvrť. To se mi na tom CT strašně líbí. Au, tady je spousta málo vzdělaných lidí. No já tady mám dvě střední školy. Jedna, druhá, obě plný středoškoláků. Tady nový autobusový nádraží s tímhle nadchodem, ten se mi strašně líbí, ten najdete ve workshopu někde, nevím jak se jmenuje, upřímně, bohužel, hledejte, kdo hledá, ten najde, KFCčko, taky z workshopu. Tady nám to takhle vede hezky a můžou přecházet, obcházet, napojovat se, tady máme nějakou novou čtvrť. Parky by to chtělo nějaký nový, asi tady moc těch parků není, co? Já mám tady ten svůj čítovací park, klasika, ale parku je tady docela dost, koukám. Tady máme nějaký, ale nikdy neuškodí sem tam nějaký ten park přidat, že? Já si myslím. Já mám parkoviště vlastně, ok. To je zajímavé, že na některé ty body se to připojuje a na některých se to nepřipojuje, no. Tak, dobrá. Nějaký parčíky, tady máme kavárnu, tohle je strašně taky hezký, zase tu zase workshop. Moc pěkná kavárna udělaná, fakt pěkná, tyjo, to se povedlo. A jo, já tady mám problém zase se vzdělanýma lidma. Mi tady chybí dostatečně středně vzdělaných lidí. Takže to se snažím nějak kompenzovat, ale já to zase nechci přehánět. Abych tady těch vzdělaných lidí neměl moc. Zase na druhou stranu dvě střední školy a jako furt tady je brutál. Že bychom udělali tady je třetí ještě. To je třetí střední škola. Ještě mě napadá teda, že bych mohl udělat, já dělám tyhle, to jsou z modu, z workshopu stažený, oni mají 600, kapacitu 600 oproti teda tyhle klasické střední škole, která má kapacitu 1000, se mi zdálo tak jako přehnaný trošku, ale budíš. To je školská, tady je nějaká školská čtvrť, ale tyjo, znova to ještě tady brutálně zalidnit, já nevím, jestli si mi chce. Dáme to sem, tady vedle krematoria. Hele, já měl střední školu taky vedle krematoria. Nemocnice, hřbitov a krematorium tam bylo v jedné ulici. Zvyknete si. Tak, no a pojďme tady dělat nějaký baráky ještě. Tady bude zase nějaký sídliště. Tak, tady jak je to velký ten svah. Si říkám, že kdybych tady postavil 2x2, že by to mohlo být dobrý, ne? To je takhle. Uvidíme. On se to zvedne, no. Trošku. Ale jo, to by šlo. Hezké, hezké, hezké. Já mám základní školy, všechno taky naplněný úplně do max. Autobusy tady jezdějí, vozejí lidi. Tady mám takhle dvě linky hotový. Zase objíždějí tohle celý ten okruh, tak ty lidi, co bydlí tady, se můžou dojít na tu zastávku, že jo? To není tak. To je, hele, to můžete dojít. Bydlíte tady v tomhle baráku. Bum. Jak to uděláme, takhle? Tady bydlíte v tomhle baráku a prostě si dojdete takhle jako nahoru. Tady přejdete ulici, bum, jo, rozhlídnete se, tady zjistíte, že máte zastávku normálně a půjdete teda přes ulici, protože chcete tímhle směrem, že jo, tak můžete jít. Tady můžete takhle normálně přejít, zase nadchod, jo, to je prostě paráda. Takže tohle, co se mi líbí, jak tu lávku využívají lidi ve velkým, ta lávka je fakt extrémně oblíbená. Je moc pěkný. Takové bydlení u nádrže.
bydlení u nádrže. Dobrá, ale s těma zaměstnancema já musím něco udělat, jo. A ono to chvilku potrvá, ono se to srovná zase na druhou stranu. Pak tady budu mít zase brutálně přeto. Přeplněno. Jo, tady budeme mít zase příliš mnoho. Tady jsem udělal jednu takovou čtvrť. Tady to můžeme trošku zkrášlit. Dlouho, předlouho jsem dělal... Jo, mám mimochodem mod. To je zajímavý mod, že když... A teď nevím, jak se to jmenuje zase. Se omlouvám, ale bohužel. Se nepamatuju. Že když pohybujete myší, tak... Jo, normálně si jenom hejbnete myší, tak ty stromy se náhodně otáčejí. Takže to není vždycky ve stejném... Není to ve stejném směru, takže já kliknu a ten strom, za každým položením stromu je to jiný strom, to za prvý, ale za druhý každý pohyb myší ten strom jinak natáčí, což je naprosto skvělá věc. Já bych docela rád jako nějaký parčík, tyjo. Jenže problém je, ten malý pískoviště, já chci nějaký větší. Problém je, že já nemám parčík, který by jsme mohli dávat takhle mimo cesty, že jo? Tak tady uděláme nějaký takový sakra, vždycky vpletu, že to je Y. My si vždycky pletu, že to je Y. Takže tady postavíme takový vlastní nějaký parčík. Ta reklama je velmi otravná. To tak jako narušuje tu pohodu z toho hraní, vždycky ta reklama. To je všechno hezký, ale já potřebuju, já chci něco jiného. Počkej, nemám já náhodou tohle? Tohle, děkuju. Lavičky nějaký, aby tam mohly matky sedět a sledovat ty svoje ratolesti, jak si hrajou. Samozřejmě by to chtělo nějaký koš, ale to nevím, jestli tady máme. Můžeme tady mít tuhle tu lavičku, to už by nějaký přeplněný, tyjo. Mám tady koš v tom seznamu, nebo je v tom jiným? Tady nějaký koš, ale to je jiný koš. Nechci jiný. Tady může být nějaká cedule pro park. Ono to je sice psí, jakože park, ale to může být jako psem. To jsou nějaký pergoly tohle? To jsou pergoly, tyjo, to je super. To někam dáme potom, ale nevím, jestli to někam dáme. Můžeme to vydláždit? To by blbý asi to, aby to bylo vydlážený. Tak, ale jo, tady nějaký koš, dej tam koš, tak. A já tam chci plot. Já to chci mít ohraničený, protože přece jenom tyhle parky bývají ohraničený. Kvůli psům třeba, aby tam nelezli, že jo, tak dále. Já jsem tady viděl takový obyčejný plot klasický, tohle z toho. Jasně, ten by tam mohl být. Akorát já už se nepřiblížím blíž. Trošku škoda. Dáme to takhle. Tak. A bohužel tady asi nemám žádnou branku. Jak tak sleduju, takže bych to asi nechal bohužel jakože otevřený, jakože tam necháme mezeru mezi tím. Jo, jakože uděláme takhle. Tady to ještě napojíme, tady to takhle napojíme. Tak a... Teď mi to tady začíná být trošku... Hm.
Můžeme to udělat takhle a jak to uděláme z nějaký sloupky tady. Co tam můžeme udělat? Tam bychom mohli udělat nějaký... tam by šlo něco udělat, ale co tam uděláme? Nějaká brána, nějaká... Tohle to nějaký... Akorát to je taky jako japonský, spíš se tam nehodí, tak je v japonském stylu. To je jedna věc. A druhá věc... by byla... My dáme ceduly, jakože to je nějaký park, jasně, boom. A musíme tam dát něco vedle té brány, protože takhle je to takový... je tam moc velká mizera, to prázdný, musí se to nějak napojit. Ideální by byl nějaký keř. Tohle to je... Takhle třeba? To by šlo teoreticky. Tak, možná tam můžeme udělat ještě nějaký keřík, jako nějakou trávu, sem. Jo, by se neřeklo, tady tohle. A můžeme tam přidat nějaký stromeček. Nějaký menší. Nějaký tenkej, takovej. Ne, takovej, prčic. Okej. Myslím, to sedí úplně. Co to je vůbec? Bambus tam, co tam bude dělat bambus? To je zase moc malý. Ale dáme ho sem a hele, narostl. A jo, to by tam šlo asi, proč ne, to se mi tam líbí docela. Tak, máme něco jako... tady jsou taky menší, myslím, že jo. Jasný, třeba tenhle ten. A ještě jeden chci sem do rohu. Wow, okej, tak jo. Úplně krásně to hází ten stín na ty lavičky, takže se tam budou moc hezky sedět a takhle užívat. A výborně. Tak máme krásný parčík, takový vlastní jsme si postavili. A jenom tady doděláme nějaký stromky. Okolí. Asi by to chtěl udělat cestu nějakou, co? Ona tam nějak žádná cesta nevede. Ale ovšem, můžu já udělat cestu? Můžeme udělat cestu, ne pavement, ale gravel. Můžeme si vypnout tohle. Tak. Jako... Teoreticky. Budeme si představovat, že to takhle funguje. Co? Já myslím, že to bude dobrý. Jo. A ještě bych tam teda možná udělal světlo, hele, upřímně. Nějakou lampu. Jednu sem a jednu klidně takhle sem. Já jsem ještě neviděl to město v noci, mimochodem taky. Bychom se taky mohli někdy podívat. Tak, já mám extrémní poptávku po obchodech, tyjo, furt. Neustále extrémní poptávka po obchodech, to je šílený. Jak jsme na tom se zaměstnaností? 3%? To je dobrý, ale... No nic, tady postavíme další obchody asi. Já budu muset udělat zřejmě, udělám nějaký menší obchůdky. No, já tady nechci dělat takový ty velký, ty jsou na druhé straně už. Tak. Tady jsem mohl udělat cestu nějakou. Kurně, tady by se hodila cesta, sakra, ale jako sůl by se tady hodila cesta. Vetřem jí tam někam ještě. Já nerad už bourám, když už mám postaví, no jo, jakože... A jo, vlezla se tam
Výborně, nemuseli jsme nikoho vystěhovat. No, krásný, to je super. Já nerad bourám ty baránky. Těm lidem už vše mají postavený, už tam žijou, že jo? A si vemte, že jim to zbouráte zase. To je takový, se mi nelíbí. Tak, tady postavíme další takhle baráčky nějaký. Tady nevím, tady bych to mohl ještě prodloužit. Tady víc k té trati, to by se dalo udělat. Že jo, tady udělat takovou nějakou klasickou tohle. Jo, tak. A obkreslit to takhle trochu. To je moc. Tak a udělat tady takovou šílenou křižovatku. Výborně. Tak. Teď přemýšlím, že bych ještě tohle napojil na tohle, ale proč ne, že jo? Takhle můžeme. Tak, no a sám to trošku zvětšilo ta čtvrť, takže tady hodíme pár lidí ještě. Sem. Parapapa. Tady vidíme taky delší domky, tady zase kratší, tady jeden velký a jeden menší. Tak, mám tady vůbec vodu zavedenou, jo, jak to tady je zavedený, ok. Hele, uděláme to takhle a uděláme to takhle, tak, jak jsme tam vůbec s vodou a takovýma věcma, elektřina, voda, ok, dostupnost vody je taková horší, ale proč ne. Tady někdy do budoucna, to bude pak speciální část, uděláme tu pláž a uděláme takovou tu, uděláme ten leisure, jak se to jmenuje, je to v průmyslu? Ani v průmyslu, že jo? Je to tady? To je tady, co? Tourism and leisure bychom tady mohli udělat. Jo, různý takový jako mola a co tady všechno dál? Skatepark. Oni to moc nepřidali, by přijde tady dali pár věcí. Ale je tady nightlife. Nebo afterlife, jak to byl. Afterlife. Afterlife, jo. To by jaký šlo. A park by to pak chtěl. Městský už máme, ale chtěl by to udělat zoo. Jednou nějaký projekt někde udělat zoologickou zahradu. A já mám upřímně rád jako zoologické zahrady, když to není vyloženě jako placka, jo? Když to má nějaký, když je to v kopci. Když říkám tady jako zoologická zahrada, bude to teda peklo to tady asi vystavit, ale na tomhle kopci udělat zoologickou zahradu s vyhlídkou na město, na krásný ty větrné elektrárny, který pravděpodobně někam přesunu asi. Nevím, uvidíme. No možná je vzruším, protože my máme tuhle obrovskou solární. 160 MW nám dělá. To možná bude stačit. Nevím. No, takže tady tohle. Tady jsem postavil plíce města. Lungs of the city. Takže nevím, jestli to je teda úplně ideální tady do tohohle. Jo, ale proč ne? Jo, rozhodně koukám, že by se sem šiklo nějaký parkoviště. Co bychom tady udělali to větší ještě? Tak. Můžeme tady pak udělat ještě nějaké. Já bych potřeboval, tyjo, projít víc nějakých různých, jako mít víc těch kaváren, ty jsou super. Já tady mám snad jenom dvě, jedna je taková ošklivá ještě ke všemu. Moc toho tady není, no. To je takový kafe, ale to je kafe bez kafe, že jo? To je jenom zahrádka prostě. Ono něco je v těle z těch, který nemají náhled, ale tyjo, vždycky to prohledávat. To je... Nevím, co je tady tenhle park zač... Jo, to je takový ošklivej, ta voda tam. Se mi nelíbí, jak je to udělaný. Co je tohle za park? Lehátka, to se sem nehodí. To ne. To je velký. Já měl za to, že tady mám ještě jednu kavárnu nějakou.
to možná jeden z těch 2x2 parků. Není. Ale to nevadí, můžeme tady dát. Můžeme sem dát. Tady máme ještě další napojení na cestu. Máme tady botanickou zahradu, ale tu už jsem pravděpodobně někde postavil. Máme tady japonskou zahradu, taky a tropickou zahradu. Tyjo. Bychom tady mohli dál dostavit tohle takový centrum různých zahrad a turistických oblastí a paláců. Aha. To já ještě musím promyslet, vychytat, jak to tam bude. Ale určitě se na něco přijdeme. Tady asi udělám kanceláře normálně, protože obchodní, jenom hoří. Předělávají a ono to hoří. Schválně, to dostaví a bude to hořet, bude to v plamenech, ne? Protože ty obchodní budovy dělají moc hluku. Nebo nehoří? Nehoří. Nebo hoří? Hoří. Hoří, vevnitř asi. A, ne, už to jde ven. OK, hoří. Ty komerční budovy vytváří příliš moc hluku, takže je dobrý, kde to máme tady? A ono celkově tohle vytváří moc hluku, že jo? Já se snažím tak nějak držet blízko těch hlavních silnic a okolí právě stavět ty obytné zóny. Tam, kde to právě nedosáhne ten hluk. No, takže jo, takhle se tady dál rozšiřujeme, je to krásný, je to pěkný, chce to víc, asi průmyslu možná by to chtělo víc ještě. Co kdybychom tady udělali další takovou řádku. Já ten průmysl se nikdy moc nezaměřuju v cities, takže většinou to dopadne prostě takhle nějak gridově, obdélníky, čtverce, silnice, prostě vyplnit a čau. Nikdy si s tím příliš nevyhraju a nedávám si na tom záležet. No, možná bychom to mohli někdy zkusit, ale uvidíme. Když mě nejvíc baví ty baráky. Každopádně z tohohle videa je to pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali City Skylines. Pokud se vám video líbilo, tedy to prosím like. Nebo pište komentář. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.